Dobrý den, já vás vítám na dnešním webináři. Jsme rádi, že jste si dneska na nás udělali čas a že jste tu dneska s námi. Na úvod se vám představíme a poté se zaměříme na téma dnešního setkání. Řekneme si, proč jsme se tu dnes potkali, dozvíte se, jaké důležité změny čekají ke řešení SolidWorks. Řekneme si o možných důsledcích těchto změn a také si uvedeme, jaké jsou další možné kroky, které mohou pozitivně změnit dopady této změny na vaše podnikání. Na začátek jenom vidím, že webinář je nahrávaný, takže po skončení později vám samozřejmě poskytneme záznam webináře. Na úvod mi dovolte tedy představit naši společnost Axiontech. Moje jméno je Ota Poul a pracuji v Axiomu jako produktový manažer. Naše společnost Axiontech nabízí a poskytuje svým zákazníkům softwarové řešení od společnosti Siemens, zaměřené na digitalizaci průmyslových firem. Našim zákazníkům poskytujeme služby v oblasti vývoje, výroby, správy dokumentace, plánování výroby nebo různých simulací a v dalších oblastech, které se týkají strojírenství a to obecně konstrukce, technologie nebo výroby. Pro naše zákazníky také provádíme různá školení, konzultace a máme i vlastní konstrukční kancelář, ve které sami softwarové řešení od společnosti Siemens používáme. Nyní bych vám rád představil našeho hosta, pana Grahama Berryho ze společnosti Siemens Digital Industry Software, který nás dnešním webinářem bude provázet. Pan Berry působí jako ředitel pro rozvoj obchodu pro skandinávské země a v oblasti CAD softwaru, tedy počítačem podporovaného návrhu, má více jak 40leté zkušenosti. Pan Berry nás dnešním webinářem provede v angličtině, v jeho rodném jazyce, ale pro ty z vás, kteří tímto jazykem nevládnou, tak vám jeho komentář průběžně budeme překládat do češtiny. Takže nyní mu předávám slovo. Over to you, Graham. Thank you, Otto, for that introduction. Dobrý den. I'd like to add my own welcome to each and every one of you. Thank you for joining us today. I hope this session will be both informative and thought-provoking for you. But first, I'd like to introduce you to my background and what I've done over the past 40 years. I'll just wait for the slide to catch up. Yeah, there's a bit of a delay. I started my career at Lucas Aerospace, now called Safran, on gas turbine engine design on a device called a drawing board with a pencil. But it was there I was introduced to computer-aided design and manufacture. I went on to work on oil rig design in London and learned to program the system in Fortran to automate many of the repetitive tasks. I then joined one of the first pioneers of CAD/CAM computer vision. I was there for 10 years and left when they were acquired by PTC. I joined a company called Incat as a software product manager for an application running on Dassault Systèmes CATIA version 4 at the time. This company is now part of Tata Technologies. I joined Alias Wavefront, working with Alias for curved body design into major automotive design centers across Europe. Alias was acquired by Autodesk, and I was with Autodesk as a software partner manager for over 10 years. I left and ran my own company for a while, selling design automation software and services. I then joined Dassault Systèmes as a channel manager, was with them for 4 years during the move between CATIA V5 to V6. But the software really didn't work, so I left for a company where the software does work. So I'm here at Siemens in my 5th year. Pan Berry vás zde také vítá a věří, že si dnešní setkání užijete a bude pro vás informativní a podnětné. Jak jste mohli slyšet a vidět, Grip má mnohaleté zkušenosti v oblasti CADu, začínal do společnosti zabývající se vývojem turbínových motorů, kde poprvé se setkal s CADskými programy.
Dále postupně pracoval s dalšími různými softwary a působil na pozici manažera softwarových řešení založených právě na CAD softwaru a poté přešel do společnosti Alias, kde pracoval 10 let jako další produktový manažer. Pak si založil vlastní společnost, využívající CAD programy na konstrukci a automatizaci a později byl vedoucím manažerem ve společnosti Dassault Systems, kde právě v tu dobu probíhala změna z CAD V5 na V6. Nicméně tato změna nebyla bez problémů, takže nyní už 5 posledních let působí ve společnosti Siemens, kde dle jeho slov, jak říká, software funguje. You're invited to this webinar because you are either the company owner, CEO, or a senior executive who has invested in SolidWorks. Dnešního webináře se účastníte, protože jste buď majitelem firmy, ředitelem nebo vedoucím pracovníkem. Vaše firma investovala do SolidWorks řešení. It is currently an important tool in the design and manufacturing process of your business and is mission critical to the success and profitability of what you do. V současné době je to ve vaší firmě důležitý nástroj pro konstruování návrh a možná i pro výrobu. Má tedy samozřejmě zásadní význam pro vaše podnikání. SolidWorks is changing. You will have to move to a new tool. It's not an option. And that's why we wanted to inform you. It's possible that you're not aware of what is happening. Ale SolidWorks se nyní mění a tak budete muset přejít na nový nástroj, nelze se tomu vyhnout a proto vás o tom chceme tímto dopředu informovat, protože je klidně možné, že zatím o této změně nevíte. This impending change is going to cost the business. The decision you now make will determine just how much it's going to impact you. Tato blížící změna bude nákladná a rozhodnutí, které učiníte, určí, jak moc vás v budoucnu ovlivní. We wanted to make you aware at a high level what is actually happening to SolidWorks, that there is a cost-effective alternative, how these options impact you and your business. This knowledge is critical. Back in 1597, Francis Bacon was credited as saying, knowledge is power. Siemens, with its valued partner, Axiom Tech, wish to give you more knowledge so that you can make better informed decisions for your business. Chceme vás tak tímhle informovat o tom, co se vlastně se SolidWorksem děje a také o tom, že existují ekonomicky výhodné alternativy a co to může znamenat pro vás a pro vaši firmu. Protože znalost je rozhodující. Už v roce 1597 Siru Francisi Baconovi byl připsán citát, že i samovědění je moc. A vlastně za Siemens vám chceme spolu s námi, s Axiom Techem, vám předat tyto informace, abyste pak byli schopni učinit to nejlepší a informované rozhodnutí právě pro vaše podnikání. The first thing to know is that all CAD/CAM CAE systems are built on what is called a kernel. První důležitou věcí, které je potřeba vědět, je, že všechny vlastně CADovské softwarové nástroje, ať už se jedná o CADy, o obráběcí softwary, simulační softwary, všechny tyto systémy jsou postaveny na něčem, co se označuje pojmem jádro nebo kernel. I would say, from my experience, in no particular order, the top 5 are Autodesk's Shape Manager, PTC's Granite, ASYS and CGM, which stands for Convergence Geometric Modeler, are from Dassault Systems. Parasolid is from Siemens. Parasolid alone accounts for over 4 million users and over 350 applications. Z naší zkušenosti můžeme říct, že prvních, řekněme, nejrozšířenějších několik jader může být Shape Manager od Autodesku a jádro Granite od společnosti PTC, ASYS a CGM od společnosti Dassault Systems. Parasolid jádro patří společnosti Siemens a využívá jej celosvětově přes 350 různých softwarů a aplikací a používá jej přes 4 miliony uživatelů. SolidWorks is built on Parasolid and was acquired by Dassault Systems in 1997.
Řešení SolidWorks je historicky postaveno právě na Parasolidu jádře a společnost Dassault Systèmes si od roku 1997 licencuje. Solid Edge is also built on Parasolid. Both solutions launched within a few weeks of each other back in 1995 in the United States. The similarity in the name was just a coincidence, but the fact that they have the same kernel is now critical to the way forward. Řešení SolidWorks je také postaveno na jádře Parasolid. Obě tato řešení byla uvedena na trh v roce 1995 ve Spojených státech amerických s rozdílem několika týdnů od sebe, ale podobnost v názvu obou těchto řešení je čistě náhodná. Nicméně pro další kroky je rozhodující fakt, že obě řešení mají stejné jádro Parasolid. This is Bernard Schillez, the CEO of Dassault Systèmes Software Company. Toto je Bernard Charles, generální ředitel společnosti Dassault Systèmes Software. In February 2013, he made these statements. Začátkem roku 2013 učinil tyto prohlášení. It upset him that Dassault Systèmes was actually paying a competitor millions of dollars a year in royalties when they had their own kernel that CAD V6 is built on, the CGM kernel. Sám zjistil a moc se nepotěšilo, že Dassault Systèmes vlastně platí konkurenci miliony dolarů ročně na licenčních poplatcích za jádro, když má jeho společnost vlastní jádro, na kterém je postaveno řešení CAD V6. The bombshell, we're going to drop Parasolid. Don't just take my word. We will provide internet links here in blue, taking you to the information posted by independent sources. I encourage you to look at these links after this call. Make your own research on what independent analysts are saying will happen. Takže se rozhodl, přestaneme používat Parasolid. A to neříkáme jenom my, a my můžeme vám poskytnout zdroje a odkazy, kde si sami můžete zjistit a přečíst veřejně dostupné informace z nezávislých zdrojů. A určitě doporučujeme se na tyto odkazy podívat a třeba později se i po tomto webináři a sami si zjistit, co se podle nezávislých zdrojů stane. Why would Dassault want SolidWorks to move over to the CAD CGM kernel? Otázkou samozřejmě je, proč by Dassault chtěl, aby SolidWorks přecházel na jádro CAD. It's a huge risk for SolidWorks, but why would they do this? Well, save millions of dollars with a competitor and save their pride. Je to obrovské riziko pro SolidWorks, ale proč by to dělali? A změnou mohou ušetřit milion dolarů proti konkurenci a zachovat si čest. To sell Innovia PLM backbone and Simulia simulation and full CAD V6 to the SolidWorks base. Pak mohou třeba prodávat svoje řešení, jako je Innovia PLM, Simulia a další pro výpočty, nebo plnou verzi CAD V6 zákazníkům SolidWorks. And to defend against Siemens and other Parasolid-based technologies. A také tím mohou bránit prodejům jiných řešení, jako jsou Siemens řešení a další, které jsou založené na Parasolid nebo jiných geometrických jádrech. So today, the scenario is this. SolidWorks legacy continues to use Parasolid alongside the likes of NX and Solid Edge. Dnes je tedy situace následující. Současné verze SolidWorksu stále používají jádro Parasolidu vedle jiných řešení, jako je NX nebo Solid Edge. However, they've launched the new SolidWorks tool that are based on the CAD CGM kernel, which means that SolidWorks offering is a mixed picture and with mixed kernels. The new tools include the 3D Sculpture, 3D Creator, and X Sheet Metal, and others will follow. The question many customers ask is, how does the data transfer work across the two different modules? Dassault však uvedl na trh nové nástroje pod jménem SolidWorks, které jsou všechny už založené na jádře CAD CGM. To vlastně znamená, že dnes už existuje víc řešení se značkou SolidWorks postavených na různých jádrech. Jsou to například nástroje, jako je 3D Creator, 3D Sculptor, X Sheet Metal a další.
A vlastně otázka, kterou si tak mnoho zákazníků klade, je, jak vlastně funguje nebo bude fungovat přenos dat mezi jednotlivými nástroji. The answer is simple, yet significant to your business. The new files are just dumb solid. Odpověď je vlastně jednoduchá, ale pro biznis zcela zásadní. Ty nové soubory jsou prostě modely bez jakékoliv historie. This is not good enough for any customer. This means if you move across, you will have to redesign and redraw your models. Right now, your existing SolidWorks is not being significantly enhanced or fixed, yet the new 3D experience solutions don't have the same look and feel, same capability or functionality, and the rebuild of parts and drawings will have a significant negative impact to your profitability, now and in the future. But by moving to Solid Edge, a system with the same kernel, significantly more data gets transferred, meaning less rework. You can save significant time and money in retraining and data migration. Tahle situace tak pro žádného zákazníka není dobrá a v podstatě to znamená, že pokud přejdete na nový SolidWorks, budete muset své modely navrhnout, nakreslit znovu. Navíc současné verze SolidWorksu se nějak výrazně nevylepšují ani neopravují. A nová řešení na platformě 3D Experience také nepůsobí úplně konzistentně, nemají stejný vzhled, stejné možnosti ani funkce a remodeling dílů a výkresů tak bude mít významný a negativní dopad na ziskovost firmy teď i do budoucna. Ale třeba přechodem na systém se stejným jádrem, Parasolid, jako je třeba SolidEdge, se přenese podstatně více dat a informací a to pak samozřejmě ve výsledku znamená méně práce, více času a peněz, které je pak možné investovat třeba na přeškolení uživatelů nebo vlastní migraci dat. The marketing from SolidWorks has also changed. It's all about the 3D experience now, as they encourage customers to move to the new tools. Taky marketing SolidWorksu se změnil, že se vlastně nyní opírá pouze o platformu 3D Experience, protože chtějí přesvědčit svoje zákazníky, aby přešli právě na tyto nové nástroje. SolidWorks users have voiced their fears. Will they have to abandon the Parasolid version of SolidWorks? The industry reaction has been similar. The online magazine, Upfront Zine, put it succinctly. Dassault really doesn't want you using SolidWorks anymore. Your users may not tell you about the day-to-day issues that they have that are costing time and money. Well, they love SolidWorks no matter what. It's all they know, but... Vlastně sami uživatelé se zmiňují, mají obavy, že budou muset opustit verzi SolidWorksu stávající postavenou na Parasolidu a i reakce v odborných kruzích a průmyslu je obdobná. Například internetový časopis Upfront Zine se vyjádřil v tom smyslu, že Dassault opravdu nechce, aby jeho SolidWorks zákazníci jej nadále používali. A samozřejmě i vaši konstruktéři, uživatelé vám asi úplně neřeknou o svých každodenních problémech, které často stojí čas a peníze. A na SolidWorks jsou zvyklí, znají jej a umí v něm pracovat, ale if you do plan to use the CGM-based Dassault solutions like 3D Sculpture and 3D Creator alongside your existing SolidWorks installation, I recommend you read this independent white paper entitled New Mass, Hidden Cost of Swapping CAD Kernels. Ale pokud i pak plánujete používat nová řešení od Dassaultu, založená na jádře CGM, jako je právě 3D Creator nebo Extrude Metal, společně třeba se stávající verzi SolidWorksu, určitě vám doporučujeme k přečtení tuto nezávislou studii s názvem Nová matematika, skrytá cena za změnu CAD jádra. The white paper also contains some of the different migration strategies you could adopt and the possible impact to the business, although every company is different.
V tomto dokumentu jsou detailně popsány dopady podle různých strategií přechodu, kterými se můžete vydat a jejich možné důsledky. Samozřejmě každá společnost je to jiná. But the report shows that staying with the same kernel has the smallest impact on to your business. Nicméně z tohoto dokumentu vyplývá, a můžete si toho sami všimnout v tabulce vedle, u varianty 2, že nejmenší dopad na vaši firmu má setrvání u stejného jádra, a to i při použití jiného CAD řešení. You're in good company. Here's one company from the UK, Design Plan Lighting, is an industrial lighting company based in London. The engineers previously used different CAD tools, including SolidWorks, and were very supportive of the change. John Howe, bespoke design engineer, goes on to say, Solid Edge opened my eyes. And why? Well, the return on investment metrics are so impressive. They increased customized designs from 5 to 8, reduced stoppages to just 4 per week, and reduced design amendment time by 50%. S námi jste v dobré společnosti, jako i jiní naši zákazníci. Například společnost Design Plan Lighting, ta se zabývá vývojem a výrobou průmyslových osvětlení, sídlí v Londýně a její konstruktéři předtím používali různé CADy, včetně SolidWorksu, a změnu řešení sami uvítali. A sami říkají, Solidworks nám otevřel oči, protože byli sami překvapeni vysokou návratností celé investice. Byli pak schopni navýšit počet základních návrhů z 5 na 8, omezili odstávky na pouhé 4 za týden a zkrátili dobu různých úprav až o 50%. Rotosub AB designs silent fans and recently took an order from NASA for silent fans that reduced noise around the astronauts aboard the International Space Station. One comment Lars Stromberg made was modeling is 40% faster with Solid Edge than with our previous CAD system, which happened to be SolidWorks. Další jiná společnost, Rotosub, navrhuje ventilátory a nedávno přijala i objednávku od NASA na vývoj tichých ventilátorů, které mají snížit hluk kolem astronautů na palubě Mezinárodní kosmické stanice. A ředitel společnosti Lars Stromberg sám říká, že modelování je v Solidworks o 40% rychlejší než s jejich předchozím CAD systémem, což byl shodou okolností SolidWorks. This might be an extreme example, a cruise ship manufacturer from France. As you can imagine, their assemblies will be huge. $1 billion ship that has over 2,000 accommodation rooms. They used SolidWorks for many years and just over a year ago moved across to Solid Edge. You can imagine the data migration challenges they've had to face. This is a published case study and video. There are so many we could quote. Dalším příkladem může být možná extrémní, a jde o výrobce výletních lodí, francouzskou firmu, a jejich sestavy jsou obrovské. Představte si výletní loď za $1 miliardu, která má přes 2000 ubytovacích kabin. A právě pro návrh kabin několik let používali SolidWorks, ale už více jak před rokem sami přešli na Solid Edge. Že si umíte představit, jakým výzvám při migraci dat museli čelit. K tomuto případu existuje veřejná studie, dokumenty, kde je spoustu dalších informací, které by zde i stály za zmínku. This is on engineering.com from Matt Lombard, who is a SolidWorks user of nearly 25 years. He wrote the SolidWorks Bible, literally. The SolidWorks Bible is a technical literature helping to train SolidWorks engineers. But Matt said about the Solid Edge 2022 release, Solid Edge 2022 has something for everyone, especially SolidWorks users looking for an alternative. Na internetu můžete najít článek od Matta Lombarda, který už je více jak 25 let uživatelem SolidWorksu. Tento člověk napsal dokonce i knihu s názvem Bible SolidWorks a tato kniha je vlastně komplexním průvodcem SolidWorksu a používá se i pro školení těch uživatelů. Matt však o Solid Edge, konkrétně o verzi 2002, říká, že Solid Edge 2002 má něco pro každého, zejména i pro uživatele SolidWorks, kteří hledají alternativu.
I would like to introduce you to Nick Rackar of Siemens, talking to Morgan Price of Ristech TUV. Morgan was a SolidWorks user. Let's hear what he has to say. Teď bychom vám rádi představili Nicka Rackara ze společnosti Siemens. Vzali v zajímavém rozhovoru s pracovníkem inženýrem Morganem Pricem z firmy Ristech TUV. Morgan byl uživatelem SolidWorksu, takže si pojďme poslechnout, co nám chce říct. Hello, Morgan. Many thanks for joining me today for a quick chat. I understand you graduated from Leeds University in mechanical engineering. You learned to use SolidWorks while you were there, and also later on you used SolidWorks in a previous engineering role. However, at Ristech, you've been asked to use Solid Edge. So how did you find Solid Edge? It was a revelation, to be honest. The transition from one to the other, initially, obviously, there's a bit of a learning curve, but it was far less complicated to make that transition than I was fearing it might be. The tools are relatively intuitive, especially for some of the simple tasks I needed to do initially. And it's been reliable and a joy to use, frankly. Oh, excellent. Well, but what's that look and feel like, especially someone coming from SolidWorks and moving to Solid Edge? Visually, it's quite similar. Obviously, you have a plane in which you sketch. You have a sort of a window in which you do all of your operations. Quite a lot of the key visuals are similar. So the icons for the tools, for example, that kind of thing. But if you're struggling, obviously there are search functions and things. So if you're being dim like me and you can't quite see what it is you need, you are able to search and it will bring up what you need without any real effort required. Okay. And in terms of how did you find the ease of use of Solid Edge itself? I think the fact that you can use synchronous, the synchronous part ordering as opposed to having everything completely sketch driven. It means that a lot of what you do is visually based rather than necessarily having to go back through many layers of an item tree to edit it. So certainly that visual basis for some of the editing was a massive help to me. It was that was a really key feature. Now, I heard previously from John, who's your engineering team leader, that he was losing 1 to 2 hours productivity per day with SolidWorks. So how have you found the stability of Solid Edge? I don't recall an occasion on which it's crashed on me. Typically opening files initially takes a little longer, but as soon as they're open, the stability is excellent. And how long have you used Solid Edge? I've had it now for around 2 months. Okay, but is that because a lot of your models are kind of simpler design, smaller assemblies, or are you using Solid Edge with some medium or large assemblies? I've got to a point now where in Solid Edge I'm using it to model up. I suppose by the comparison of some industries, they'd be considered a medium-sized assembly, but the complexity is certainly there, and Solid Edge has been coping perfectly happily with all of it. Many thanks for joining me on the call, and it'll be good to catch up soon and see how you progress with Solid Edge. Thank you, Morgan. Thank you for your help. Cheers. So, those comments, in case you missed them. Remember, Morgan is from a SolidWorks background and has had very limited training on Solid Edge so far. My favourite comment is Solid Edge was a joy to use. Tady můžete vidět některá vyjádření z předchozího rozhovoru. Morgan pochází z prostředí SolidWorksu a dosud absolvoval pouze základní zaškolení na práci v Solid Edge. Nicméně oblíbený komentář tohoto videa je, že s Solid Edgem se dobře pracuje. I hope this session has been informative and that you are intrigued to know more. Doufám, že toto setkání bylo poučné pro vás a že vás podnítilo se třeba dozvědět víc. So what's the next step? After this call, in the coming days, one of the Axiom Tech consultants will call you to get your feedback on this call, and in addition, to set up a meeting with you to first better understand your company, your business challenges, and future plans. Only when we know this can we truly help you and your company be more profitable. Jaký může být tedy další krok? Po této akci vás v nadcházejících dnech s Axiomu kontaktujeme, abychom od vás získali vaši zpětnou vazbu na tento webinář a současně si s námi můžete domluvit i schůzku
abychom vám lépe porozuměli vaší firmě, vašim výzvám a budoucím plánům, protože pouze když to víme, tak můžeme vám a vaší firmě skutečně pomoct být ziskovější. They will help you create a plan moving forward. Pomůžeme vám vytvořit váš budoucí plán. As part of that plan, you will need to test your current data sets for migration planning. A v rámci tohoto plánu můžete otestovat svoje vlastní aktuální data pro plánování případné migrace. Then it's a case of making the move sooner rather than later. Pak už jde o to udělat ten krok. Radši dřív než později. At this stage, I would like to personally thank you for your time and attention on this call today and hand you back to our host at Axiom Tech to start a question and answer session for you. Takže na tomto místě bych vám všem za pana Berryho i za společnost Axiom Tech rád poděkoval za váš čas a pozornost. A pokud máte otázky, tak vám rád na ně teď odpovím. Samozřejmě můžete otázky psát do chatu, nebo za chviličku zobrazím i naše kontakty. Že pokud vás cokoliv zajímá této dnešní webináři, tak se ptát, nebo nás samozřejmě můžete kontaktovat později, anebo už se s vámi spojíme. Pokud byste měli zájem si software vyzkoušet, tak na našich webových stránkách nebo na stránce plmsoftware.cz si můžete stáhnout 30denní bezplatnou zkušební verzi softwaru společnosti Siemens. Děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne.